Strana 26, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte. Co pak máme řešit? Úloha A. Vidělte číslo 826 321 největším jednociferným sudým číslem. Tak dobře. 826 321 vidělte děleno největším jednociferným sudým číslem. Tak co jsou sudá čísla? Čísla zakončená nulou, dvojkou, čtyřkou, šestkou, osmičkou a potom je dál. Další sudé číslo je 10, ale pozor, to už je dvojciferné, to není jednociferné, takže největší z tohohle to je osmička. Největší jednociferné sudé číslo, takže děleno osmi. Tak jdeme na to. 8, 8, to můžu počítat. 8 osm děleno 8 rovná se 1. 1 krát 8 rovná se 8 a do 8 chybí 0. Dvojku se píšu. 2 děleno 8. Tak to 0, 0 krát 8 rovná se 0 a do 2 chybí 2. 6, 26 děleno 8. 24, že jo? A to je 3 krát. 3 x 8, 24 a do 26 chybí 2, 23. No 24 už je moc, takže 16, že jo? A to je 2 x 2 x 8, 19 je 16 a do 23 to je, to je 7, chybí, jo, je to menší. Tak a teďka, abych se ne Tady Co mám sepsat? Dvojku. 72 děleno 8 rovná se 9. 9x8 72 a 0, a ještě tady je jednička. 1 děleno 8 rovná se 0, 0x8 rovná se 0 a 1. Takže to je zbytek. Takže výsledek toho ačka je. H, 103 290, zbytek 1. Hned se podívám na řešení 103 290, zbytek 1. No a B, C a D, já z radosti nechám na vás, takže přerušte si video a vypočítejte. Tak, poctivě jste počítali, tak co jste počítali tady? Vidělte číslo 386 512, největším jednociferným lichým číslem. Takže, čím jste dělili? Lichá čísla. 1, 3, 5, 7, 9 a potom až 11. A má to být největší jednociferné, takže toto číslo jste dělili 9. Tak, no a vyšlo vám, podíváme se...

a u D číslo 166 740 nejmenším dvojciferným číslem, takže to tady můžu pokračovat dál a tady dvojciferné číslo je 10. To je nejmenší dvojciferné číslo, dokonce ještě sudé. Tak, no a na to nemusím takhle dělit, protože když dělím desetí, tak ubírám jednu nulu, takže výsledek D je 16674. Je to tak? No, tak kdo jste si vybral tohle, tak jste si vybral to nejlehčí. Dobrý, takže jste si procvičili písemné dělení jednociferným dělitelem.